Ahoj, vítejte na fdrive.cz. Máte elektromobil a přemýšlíte, jak byste naplánovali svoji nějakou delší cestu? Poradím vám výbornou aplikaci A Better Road Planner, která je zároveň fungující jako webová stránka, a podíváme se na to, jak užitečná tato aplikace právě pro plánování cest je. Aplikace je skvělým pomocníkem nejenom pro ty, kteří jsou elektromobilními nadšenci, ale pro všechny, kteří plánují nějakou delší cestu elektromobilem. A to někam daleko, třeba za hranice, anebo pro ty, co mají elektromobil s malou baterkou, tak třeba jenom do města v sousedním kraji, aby věděli, jestli tam dojedou a jak často třeba mají nabíjet. Každopádně pojďme se podívat na to, co ta aplikace umí, protože těch funkcí má opravdu hodně a je velmi užitečná. Řekněme, že třeba pojedeme na dovolenou do Chorvatska. Já tady zadám zadar a dám zkalkulovat. Samozřejmě vidíte, že aplikace zná moji pozici. Po krátké kalkulaci mi to ukáže krásnou trasu, včetně nabíjecích zastávek. Tady vidíte, že mi to tady tu trasu krásně vykreslilo. A vidíte, že mi to ukázalo 3 nabíjecí zastávky s tím, že první po 15 minutách, druhá 29 minut a třetí bude mít délku jenom 20 minut. Celkově tedy hodinu 4 minuty nabíjení, 3 nabíjení a za na trase dlouhé 925 km. Což znamená, že bychom s tím byli hotoví, ale není tomu tak, protože ta aplikace opravdu má spoustu možností. Za prvé, samozřejmě si tady můžete zvolit auto, se kterým se ta cesta bude počítat. To znamená, já tady mám nastavený Audi e-tron 55 Quattro. Pojďme se třeba podívat na to, jak by to vypadalo v případě aut s opravdu hodně dlouhým dojezdem, jako je třeba Tesla Model 3. Tesla je úplně nahoře, Model 3, a dáme tady long range třeba tady. A uvidíte, jak se to potom bude lišit a jakým způsobem se zkrátí ta nabíjecí doba, případně prodlouží dojezd. Třeba ten teďka budeme mít pouze méně nabíjecí zastávek. Tak vidíte, že to je víceméně stejné. Dokonce tady máme v případě Tesly vybrané 3 superchargery. První 14 minut, druhé nabíjení 28 minut a třetí 12 minut. A vidíte, že dokonce je tady online stav, jestli ten supercharger je hodně vytížený nebo málo vytížený, takže si můžete tu cestu dobře naplánovat. To však není všechno. Těch možností, které ta aplikace má, tak je výrazně více. Vy se samozřejmě můžete zvolit, jaké procento nabití vaše auto má při startu. Můžete si tady hrát se spotřebou. Pokud víte, že vaše auto má menší spotřebu, než ta aplikace má v databázi, tak se to tady můžete všechno nastavit. Dokonce si tady můžete i nastavit limity procent, se kolika procenty chcete přijet do cíle, k jednotlivým nabíječkám, jako máte degradaci baterky. Je tady možnost i nastavit rychlost, to znamená, pokud víte, že třeba jezdíte rychleji nebo pomaleji, tak si tady můžete nastavit maximální rychlost, která se má při té kalkulaci použít. A dokonce, protože u elektromobilů je nižší dojezd v zimě, tak si tady potom můžete nastavit i počasí, včetně větru, včetně teploty a tak podobně. Takže vidíte, že to je opravdu hodně, hodně podrobné. Každopádně, pokud si zaplatíte prémiové členství, které vám přinese několik dalších věcí, tak se můžete těšit na 2 věci zejména. A to reálnou dopravu, to znamená dopravu v reálném čase, a také reálné počasí, to znamená, že tady nemusíte potom nastavovat počasí podle manuálu nebo podle toho, co je venku, ale opravdu ta aplikace se dívá na počasí na trase a automaticky tu trasu podle toho přizpůsobuje. A není to jenom aplikace na plánování, vy si potom můžete samozřejmě přidávat další body, takže si můžete tady udělat další třeba waypointy, takže já když budu chtít třeba ze zadru do Vídně a potom budu chtít třeba do Varšavy nebo zpátky do Prahy, tak si tady budu moct udělat opravdu krásný itinerář, který si potom můžu velmi jednoduše sdílet třeba s autem. Takže zase necháme chvilku aplikaci počítat a vy potom máte velmi dobrou představu o tom, co vás čeká. Každopádně já musím Better Road Planner pochválit také za to, že má velmi dobrou databázi nabíjecích stanic, včetně jejich výkonu, takže opravdu velmi inteligentně volí nabíjecí zastávky po cestě, volí inteligentně tu nejrychlejší možnou stanici tak, abyste co možná nejméně času strávili na té stanici, takže to opravdu zvládá velmi, velmi dobře a vy si dále s tím můžete hrát, to znamená, pokud třeba vám to
nabízí stanici, kterou nechcete, tak si tady můžete na ní kliknout a můžete třeba kliknout, že této stanici se chcete vyhnout, případně si tady můžete hrát i s délkou nabíjecích zastávek. Když víte, že si někde chcete dát oběd, tak řeknete aplikaci, že chcete nabíjet třeba hodinu, a tím pádem vás, nebo hodinu třeba a půl dokonce, tady jsem zrovna dal, tím pádem ona to přepočítá a ty další nabíjecí zastávky vlastně nebudou potřeba, protože se tam nabije auto doplna využité čas. Takže takhle moc si s tou aplikací je možné hrát, je to opravdu skvělá věc a není to pouze, jak už jsem říkal, jenom o plánování, ale je to o tom, že ta aplikace je vaším dobrým průvodcem i na silnici a na cestě, to znamená, že vy se tady můžete dát jízdní režim a vidíte, že rovnou se vám ta aplikace přepne do 3D zobrazení a v podstatě reálně vám ukazuje procenta, které byste měli mít, co se týče nabití v konkrétním bodě na trase a můžete si s tím potom různě hrát. V případě, že máte Teslu, tak se dokonce tato aplikace dokáže propojit s vaším autem a brát si reálné informace o spotřebě a aktuálních datech, to znamená, že pokud třeba jedete výrazně rychleji, než vám ta aplikace naplánovala, tak tím pádem vám tam třeba přidá nabíjecí zastávku a ze zkušenosti je toto dokonce ještě mnohem lepší než plánování tras v Tesle. A samozřejmě je to i lepší než plánování tras ve všech ostatních elektromobilech, se kterými se ale to sdílení trasy dělá o poněkud hůře. To znamená, že pro informaci i pro celkové plánování trasy je tohoto opravdu nejlepší ultimátní aplikace a není nic lepšího na trhu než toto. A rozhodně doporučuji i si zaplatit to prémiové členství, protože potom si můžete zvolit těch dalších pár možností, včetně třeba uložených tras, které tady mám, takže já jsem si tady třeba mohl uložit třeba trasu na lyže z domova až do Obertauern. Zase mi to ukáže, jakým způsobem se tam dostanu, kolik nabíjení bude po cestě potřeba, pokud nějaké ano. A tak vypadá Battery Road Planner na počítači, kde je těch možností ještě o něco více. Já jsem se tady zadal tu samou trasu. Zvolíme si tady opět Tesla Model 3 a můžeme si trasu naplánovat. A s tím, že co se týče dalších možností, tak mně se líbí, že na počítači se vám ukáže přehledná tabulka rovnou vlevo s délkou nabíjení, cenou nabíjení a dalších věcí. To znamená, že to máte trošku přehledněji a dokonce si to můžete přepnout i do režimu takovéhle tabulky, kterou si třeba můžete vytisknout nebo si můžete uložit jako obrázek a budete mít ty svoje zastávky stále při ruce i v případě, že třeba máte auto, se kterým se ta trasa nedá úplně sdílet. Ještě se podíváme na to, jak je to s tím prémovým členstvím, které jsem zmiňoval. Vy se tady můžete zvolit buď 5 euro za měsíc, anebo v případě, že si to předplatíte na celý rok, tak je to 50 euro. A tady jsou různé možnosti, o kterých jsem mluvil, to znamená, kromě těch reálných informací o počasí a dopravě, tady máte možnost si uložit více aut, máte tady i historii vašich jízd, což se rozhodně může hodit, to znamená, že se můžete podívat do historie, jak jste jeli, jak jste třeba využívali baterie, jak jste nabíjeli a tak podobně. A pak je tady to počasí, reálná doprava a jak už jsem vám také ukazoval, tak také reálná dostupnost superchargerů. No a samozřejmě tady potom také sdílení s aplikací. No a pokud máte Apple Watch, tak tady máte možnost mít také aplikaci pro Apple Watch k Battery Road Planner a zároveň to také využíváme, to velmi užitečné. Ta aplikace vám ukazuje reálné notifikace v případě, že už je čas dokončit nabíjení a je dál, tak vám to tady ukáže přímo formou notifikace na telefonu a můžete pokračovat dál. Takže takovéhle věci dostanete v případě, že máte prémiové členství, což mi přijde docela fajn a určitě popřemýšlejte nad zakoupením. Takže pokud chcete si opravdu dobře naplánovat vaši cestu elektromobilem, tak si zadejte betteryroadplanner.com nebo si tohoto zadejte do vašeho Google Play nebo Apple App Store, stáhněte si to a můžete si vyzkoušet na vlastní kůži, jak snadné je naplánovat si cestu elektromobilem a může vám to třeba přidat nějaké něco na klidu, když máte před sebou poprvé třeba dlouhou cestu vaším elektromobilem a nejste si úplně jistí, jestli ji zvládnete a co vás čeká, tak tady ta aplikace vám to velmi pěkně ukáže a naplánuje.
a zjistíte, že vlastně se není vůbec čeho bát a těch nabíjecích zastávek je mnohem méně, než byste si třeba na první pohled mohli myslet. Za mě tedy A Better Road Planner, výborná aplikace a web na plánování nejenom vaší letní dovolené s elektromobilem, ale i mnoha dalších cest.